Ahoj, já se jmenuji Štěpánka Cimlová a jsem učitelka už víc než 15 let v soukromém státním sektoru. Učila jsem děti, dospělí, všechno mezi tím. A nejenom v Čechách, ale mám zkušenosti se vzdělávacím systémem i v Kanadě, ve Spojených státech, ve Francii a v Indii. Co vás na vaší práci nejvíce baví a naopak štve? Mě baví na té práci, že když se dobře pojme, tak je to velice inteligentní, extrémně kreativní práce s lidma a s lidským mozkem, vlastně práce na jeho rozvoji. A co mě na ní naopak štve, jsou kolegové upřímně, když nesednou, když jsem v organizaci, kde to nevidí stejně jako já a kde chápou žáka jako nepřítele nebo jako nějaký materiál ke zpracování, tak tam mě to štve až tak, že tam nemůžu pracovat. Jaké největší chyby dnes podle vás učitelé dělají? To souvisí s tou první otázkou. Berou žáka nebo studenta jako nějaký materiál, neberou ho jako další lidskou bytost a nechtějí ho vzdělávat do dnešního světa, kde se nejvíc cení sebevědomí, sebehodnota, sebeprezentace, samozřejmě taky znalosti. Ale ta podpora té cesty konkrétní, kterou si zvolí žák a ne tu, kterou pro něj zvolí učitel nebo nějaký systém. To už dnešní mladí prostě nechtějí a učitel, který to na ně v uvozovkách zkusí, tak narazí bohužel. Záleží na tom, co studenti nosí na sobě, co je přípustné a co už ne. Mně je to osobně úplně jedno. A myslím si, že by to obecně mělo být lidem více jedno, protože je to něco tak strašně nepodstatného, kor třeba v době dospívání, kdy proč bychom se nemohli vyzkoušet vypadat extravagantně? Konec konců, kdy jindy, než když je nám 14, si můžeme vyzkoušet mít třeba zelený vlasy, nebo nosit crop top, nebo cokoliv jiného, co někdo může považovat za extravagantní. Nikomu to neubližuje. Snad až když by to šlo za opravdu nějakou hranu nějakého extrémního odhalování se v intimních partiích nebo podobně, tak snad potom bych možná promluvila s tím studentem nebo studentkou, ale to je asi tak celý, co bych k tomu měla. Jak efektivně potrestat žáky? Když žáka chápu jako partnera, kterýmu jsem průvodcem, tak ho přece netrestám. Neexistuje efektivní potrestání. Tím, že ho potrestám, tak ho stavím do podřízené role nebo do role oponenta nebo až nepřítele a to nechci jako učitel. To brzdí učení, to je všechno kontraproduktivní. Takže to vůbec by se to nemělo dělat. Musí se na to jít prostě jinak. Ale to tu nevysvětlím v jednom videu. Na to člověk musí se opravdu do toho ponořit a makat na sobě a makat na tom svým oboru. Co je podle vás ve vztahu učitel-student to nejdůležitější? Naprostá otevřenost. Já si myslím, že tam nesmí být hranice. Žádného umělého respektu nebo hraní si na něco. Ten student chce nějak projít životem úspěšně, pokud si toho zrovna není vědom, tak ten učitel je tam od toho, aby mu to připomněl, aby mu dal možnost zažít úspěch, aby vytvářel takový situace, který někam posunou toho žáka, aby mu případně, když žák nějak váhá, tápe, tak mu prostě poradil. Řekl mu, hele, takhle to je, takhle prostě podívej. A takže já si myslím, že tam nesmí být žádný bariéry, typu třeba i vykání. Já jsem tedy pro tykání. Jak by podle vás měla vypadat ideální hodina ve škole? Taková, že při ní žáci nebo studenti makají, že jsou hluboce ponoření do práce, buď individuálně, nebo i jako tým, což je dobrý taky rozvíjet, tuhle schopnost pracovat v týmu. A mělo by je to tím pádem bavit. A nemyslím jako, že juchu, to je zábava, ale jo, to je zajímavý na tom teď jako chci dělat, protože to mi dává smysl. Jak podle vás vypadá moderní způsob učení? Takže učitel je v roli průvodce nebo parťáka, takže žáci makají na tom, co jim dává smysl, individuálně nebo skupinově, sedí u toho, stojí u toho, jak potřebují.
V ideálním světě, já myslím si, že to k tomu směřuje, nebude povinná ani docházka vyloženě do školy, že ty úkoly můžou vykonávat nebo pracovat na těch svých projektech, můžou z domova nebo odkudkoliv a do školy si chodí vlastně na konzultace nebo do takové dílny, kde si chodí pro nápady, radu a podporu, když náhodou ta motivace třeba klesne. Kdo je dobrý a kdo špatný učitel? Dobrý učitel je ten, který žáky podporuje, který je tam pro ně. Není úplně důležité, jestli to má odborně zmáklý, nebo jestli ta jeho výuka je vždycky úplně totál dokonalá, jestli stihne všechno probrat, na tom vůbec nesejde. Důležitý je, jestli je tam pro ty žáky, jestli je podporuje, jestli jim dává najevo, že oni za něco stojí a že stojí za to na sobě makat. To je to nejdůležitější, co může učitel předat. Kdokoliv dává těm žákům najevo, že jsou něco míň, nebo že když něco zkazí, nebo že když tohle neudělají, tenhle předmět, tuhle školu, tak to je špatně, to jako v tom životě bude špatně, tak to je špatný učitel. A může mít metody, jaký chce, může to mít teoreticky podpořený, může do nich hustit učivo, jak chce, ale když jim předá tohle, že jsou něco míň, tak vychová třeba akorát, třeba i vychová doktory, kteří zvládnou to učivo, ale budou nešťastní, protože pořád budou si myslet, že jsou něco míň. Jaký máte názor na fyzické tresty? Tady nejde o to, jaký já mám názor na to. Tady jde o to, že je to nesmysl. Veškerý odborníci, kteří se jenom otřeli o psychologii nebo pedagogiku, vám řeknou, že to je prostě nesmysl a nepatří to do 21. století, stejně jako, nevím, ohryzávání kostí u ohně prostě, nebo něco podobně primitivního, z čeho jsme jako lidstvo snad, doufám, vyrostli. Tak děkuju za dotazy, bylo to moc zajímavé, ráda jsem na ně zodpověděla. Pokud by vás víc zajímal můj pohled na školství, pokud jste studenti, potřebujete poradit, nebo pokud jste i začínající učitelé a chcete se trošku zorientovat, tak se když tak mrkněte na můj TikTok, nebo Instagram, nebo YouTube, Facebook a dokonce i Twitter. Všude jsem jako Štěkánka, nebo Stekánka, The Učitelka. Tak se na vás budu těšit.